Mám nové ukulele bass. Oh yeah. A k čemu to je? To naše akustické sety, které připravujeme. A natáhl jsem se na to ne nylonový, ale hezky kovový struny a vevnitř jenom trochu nylonu. Protože ty starý vypadaly hrozně a hrály strašně špatně. Čauky. Nazdar. Jedeme do Telče. Festival v Telči. Zdravý Telčák. Prší jako svině, tak jsme zvědaví, co to dělá. Pozor na bouřky, pozor na bouřky. Lvive, sorry Lvive, někdo ho nemá rád. Nazdar Adame, pojď se podívat, kde dneska bydlíme. Takže, tohle to je náš útulný pokojíček. Vidíte, oddělené postele, tady když tak písmo svaté, kdyby někdo potřeboval jakoby vyřešit ještě nějaký duchovní věci. Díváme se ještě na koupelnu, tady důležitý. Taková koupelna. Tak to je ale nádhera, podívej, jak to teda je barvama. Ej! Vanka! To je super. Jde? Do vanky? Tak snad to mají ostatní taky tak, no. Všechno, bude dál, super. Všechno zařízené, všechno bude. Všechno, co bude, postavit. Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Věřte, nevěřte. Dnešním dnem oficiálně kapela nešáhla ani na jeden kejsík před koncertem. Podívejte se sami. Ale pracují kluci a my tady stojíme a povídáme si, řešíme kapelu, jak se nahráváme každý koncert, jak je to super. Těšíme se, brzy na shledanou. Já potřebuji pointu ještě. No, věřte, nevěřte. Každý vlog vždycky byl v podstatě o tom, jak si furt vozíme ty kejsíky a furt děláme kejsa. Pak pomlouváme Fida, že nic nedělá. No a dneska by Fido nás mohl pomlouvat všechny, i sám sebe, protože děláme nikdo hovno. A je tento příběh založen na pravdě, nebo je to výmysl našich šikovných scénářů? Napište nám do komentářů, odběr a zvoneček. Jsme měli hrát před hodinou a půl, co na to říkáš? Hodně si oblíbila silný odvar z Makovic. Gandalf, Harry Potter a i Elfí princ. Teď hledej v lese houby a nikde nic. Jenom rumburek, Voldemort a Saruman. Zítřejší bole hlav, ten budu svadět na Durman. Tak doma sakra ty tři gramy děda vševěda. Ksichty mají jako paty zóny pěkně do bleda. Nejsou sami ze zelenala i karkulka. Z brkatáka ohněváka zbyla popelka. Medvídka pésy oblíbila sněhůrka. Matesko. No ale čum. Takže jsem moc nekolilo včera, že? Já jsem neměl ani panáka. Já jsem měl jedno. Nikdo nebyl na snídani, jsme tam byli sami. Že jo? Jenom 10. No. To není jako na sílu, to je jenom na protažení a aha. Feel free. Jak se cítíš teď? Feel free. Dobře. Jo. Tyhle, hlavně mám 8 kilo míň. Jako po těch 10 klicích? No, taky. Jak jsme svědem úplně hubený, krásně. Ukaž si, můžu vzít světlý triko, ale tak hrozně. Starte se, nebáli, že jsem zaspal. Nazdar. Nazdar, chlapci. No, my jsme se rozhodli udělat takovej překvapivý surprise, vole, pop-up koncert. Surprise, vole. Pop-up surprise. To miluju, pop-up koncert, to je geniální. Pop-up koncert, že takhle uděláme jako pop, pop. Protože ten náš pop jde hodně up.
Adam je skvělej kluk, to byste měli všichni vědět, máme ho rádi, je to taková citlivá duše, co víc k němu říct, musíte ho poznat, musíte se prokopat. Nakonec najdete poklad, ne, ne, když jako kopat, každý z nás, my jsme prostě všichni divní a proto nás to jakoby přitahuje a umíme v sobě hledat to dobrý, i když každý máme v sobě i špatný, prostě to je filozofie. Hlavně jsem chtěl říct, že tady stojíme v Telči, já jsem tady poprvý v životě. Já taky. Což je, nebo takhle, jako my jsme tady asi pravděpodobně někdy hráli, ale vlastně nikdy jsem neměl čas si takhle to město projít a musím říct, že je fakt jako nádherný a že vlastně vím dlouhodobě, že je tohle náměstí, že UNESCO všechno prostě, ale na vlastní oči je to fakt pecka. Máme fakt krásný města v té naší zemi, český. Už jsem natočil 3/4 hodiny, ne, hodinu materiálu do včerejšek. Ale včera to bylo... Ty vole, včera jsem tam 40 minut není možná. Včera jsem točil, vole, situaci, když jsem si říkal, okej, kámo, tohle přece, vole, na co se to točí? A konečně doma. A teď si pustíme bednu. Teď máme jenom červený nápoje, můžem pít to nějak. Dámy a pánové, vítejte u dalšího Věřte, nevěřte. Přijeli jsme na festival Mezi sklepy a přes ty davy jsme nemohli prostě se dostat ani na apartmán, takže my musíme teď chodit inkognitu, aby nás nikdo nepoznal. Jo, Hrutěnice Mezi sklepy. Parádní vejnovej mejdan. Hrutěnice, Hrutěnice. Přátelé, kamarádi, tohle je konec dnešního vlogu, který rekapituluje celý skvělý víkend, kdy jsme začínali v Telči a dneska jsme hráli v Kamenici nad Lipou a skončili jsme zde na akci Mezi sklepy a musím říct, že to byl fakt úplně úžasný víkend a že to léto prostě jede v tom nejlepším duchu, co jsme si tak nějak představovali a jsme všichni spokojení. No a v závěru tohoto vlogu bych vás ještě rád pozval, speciálně lidi z Prahy, ale samozřejmě můžete přijet odkudkoliv, na pražskou plovárnu 27.8., což bude super koncert, budeme hrát hodinu a půl, můžeme tam pokecat a zapeřit spolu, tak doražte, těšíme se na vás, čau.